Krásný den, milí posluchači, zdravím vás, hlásím se dneska s dalším podcastem. Je to opět realitní makléř, kde mě zaujala jeho práce, protože když mě poptal na technickou inspekci, tak jsem zjistil, že už to dlouho docela dělá a docela technicky je nadanej. A je to Jakub Hrbáč, zdravím vás z G8, kde tady zrovna sedíme v Brně Remax. Tak, dobrý den. Super. Určitě mě bude zajímat na začátek váš příběh, jak jste se k tomu dostal vůbec k realitám a pak samozřejmě ta technická část, takže nám něco povykládejte o sobě. No, já jsem se dostal k tomu, jak slepý k houslím. Bylo to v roce 2009, když jsem se vracel z Anglie a nevěděl jsem, co budu dělat. No a náhoda tomu chtěla, že jsem se dostal do Remaxi kanceláře. A zaujali mě ti lidi okolo a podnikání, něco nového. Mi tehdy bylo 23 let, když jsem se oholil, tak mi nechtěli nalít ani pivo v hospodě, takže jako cizinec z jiného malého města jsem se objevil zase zpátky v Brně. Nikoho jsem tady neznal, kromě svých pár kamarádů, takže ty první roky byly zajímavé. A od začátku jste tady v tomhle Remaxu v G8? Ne, já jsem několik let začínal v jiném Remaxu, pak byla možnost stát se spolumajitelem dalších poboček, takže šel jsem do toho. No, pak jsme měli tři pobočky, Brno, Uherský Brod, Uherské Hradiště. To jsme nějakým způsobem válčili ve trojku mnoho let, no a ve finále nám dávalo smysl potom se nechat jako v úvozovkách spolknout G8 a zase zvednout nějaký potenciál. Jo, aby ta kvalita šla nahoru. No a co byl ten první impuls, že jste šel jako do realitce, nebo klidně řekněte, co jste studoval nebo dělal předtím, že fakt nejste asi byl, předpokládám, takový ten trip jako, to nevím, ale dává mi to smysl, že hodně lidí takhle z toho mýho věkovýho ranku a jezdilo jako ať už na jabka nebo nějaký prostě různý jako hlídání dětí, což asi nebude to vaše, ale takže spíš prozraďte víc o sobě tady v tom směru. No, bylo to velice jednoduché, spousta kamarádů jela sbírat ty jabka, tak jsem jel s něma. A jsem zatrefil. A protože jsem měl v Londýně spolužáky jak ze třídy, tak i z různých tříd nahoru dolů, tak jsem se objevil potom na českém baráku a tam jsem rok s nima válčil. A dělal jsem klasika v hotelu, protože mám hotelovou školu původem. Mm-hmm. A tak, takže to tam byla jako jasná volba. Tak to se docela hodí do těch realit, protože to bylo jako práce s lidma, takže to což hotelnictví je taky, takže může být, no, může být. Ale myslím si, že já jsem se jako úvodem úplně minul na střední. Tehdy byl motiv, kdy kamarád říkal, pojď na hotelovku, je tam spousta báb, a já jsem říkal, tak jo. Tak to je dobrý. Tak to já jsem byl na stavárně a tam jsme měli na střední tak 5-6 volek a na výšce to bylo ještě horší. No. Jako toho moc nebylo. No a co byl ten impuls, že jste si řekl, což jak už jdete dělat reality, to mě zajímá, protože se setkám s x makléřama při své práci, inspektora technického a vždycky to skončí jako samozřejmě jsou tam ty peníze, to je jako velký motiv u hodně lidí, ale přijde mi, že někteří lidi tam jdou fakt jenom kvůli těm penězům a nic jiného tam jako nemají, že to vůbec jako tam nic nenaplňuje, protože ta práce je tak širokospektrá, že si nemůžu představit, že by byl člověk, který ho baví úplně všechno od focení inzerátu, schůzek až po, já nevím co, všechno tam je. Ok, tak mě právě ta různorodost na tom baví jako nejvíc. Tak budete první třeba. A tak jsou jisté věci, které se bych měl delegovat, ale já jsem takový ten samorost, všechno si musel udělat sám, všechno si musel naučit sám, protože tehdy před těmi 14 lety nebyly žádné realitní tréninky, všechno bylo v plinkách a co jsme v rámci Remaxu nedotáhli z Ameriky, z Kanady, tak prostě jsme ještě ve středověku. Ono, když chodím na nějaké přednášky nebo nějaké tady evropské konference, jsou tam třeba lidi z Kanady nebo z Ameriky, kteří ten business dělají třeba 30-40 let, tak my tady prostě držíme ještě ten pán v ruce a s otevřenými ústy na ně koukáme, jak ten trh může být vyspělý a jak ty věci jako fungují. No a ten motiv, jako kdyby, tak jste si řekl, jdu zkusit reality, ale to proč, bylo tam nějaký?
tehdy jsem byl obklopený lidmi, kteří mě nadchli pro to podnikat. A řekněme, že když srovnáte práci v londýnském 4,5 tisícovém hotelu a to samé děláte v Čechách, tak to děláte za čtvrtinové peníze, místo 8 hodin makáte prostě 14, takže jsem si řekl, že v tomhle oboru asi jako dělat jako nechci. No, takže úplně nepolíben, s nula penězma jsem do toho šel, no. To je super. Je zajímavý, že s tím se setkávám často velice, že když jsem měl v podcastu to Iva Cikánková, tak to vlastně mluvila o roce 2011, což je jako nedávno mně přijde, jako takový, že to není jako 30 let zpátky a že to byl úplně jako Klondike přesně, jako že nic jako nebylo pořádně. Byly i ty nevýhradní smlouvy a to vlastně potvrzujete, no, že se ten trh nějak formuje, takže možná se dočkám toho, že až půjdu do důchodu, což mám teda v plánu i za 5 let a odstěhovat se na Havaj, ale takže to asi ještě ten trh nebude kultivovaný, ale třeba za těch 20 let se dostaneme aspoň na nějakou lehkou úroveň služeb a etického chování jako v té Americe. No. No, já třeba jsem za život neuzavřel žádnou nevýhradní smlouvu na prodej, takže pro mě tady některé limity, které byly nastaveny ze startu, jsem nemusel překonávat. Jo, to je super. Vymýšlet věci okolo. A když mluvíte o tom startu, tak trošku nám to přibližte. Mě vždycky zajímá, protože jsou tam nějaký jako story k tomu, jak člověk začal. Teď jsem měl minulé vlastně podcast, to byl Martin Románek, tak tam povídám, jako, že dělal úplně všechno téměř, aby jako nějak to nastartoval, tak jak jste začali vy? No, bylo to jednoduché, tehdy nefungovaly ani sociální sítě, nic, takže to bylo několik let studeného volání a prostě od rána do večera. A protože jsem se jako musel uživit, tak nebyla jiná cesta a vysrabit jsem to nechtěl. Takže jakožto i ze sportu vytrvalost si nesu i do podnikání. Takže z tohoto pohledu jsem si nepřipouštěl, že by mohla být jiná varianta. No, takže několik let jsem držel bídu z nouzí, což bylo celkem jako náročné, ale zase pro kluka, který bydlí prostě s kámošema na baráku, to zase jako nebylo až tak hrozné. Takže začátky prostě jsou fakt, že si to člověk musí jako vydřít. No, no tak vzhledem k tomu, že kromě 8 kamarádů jsem tady nikoho neměl a nikoho jsem neznal, protože jsem z Opavy, takže bylo o to náročnější vůbec jako vybudovat si nějakou základnu klientelu a tak dále. A naštěstí jsem systematický člověk, takže od začátku prostě mám, si vedu databázy lidí a píšu si tam poznámky a aktivně s těma lidmi jako pracuju, takže z tohohle pohledu jsem si vlastně z těch studených volání udělal nějakou základnu a to jako rozšiřuju. A teď už samozřejmě po těch letech chodí drtivá většina jako referencí i třeba s člověkem, kterého jsem potkal před 10 lety. To je super, to se mi líbí, no, že ten biznis je referenční, protože o tom jsme taky vlastně mluvili minule s Martinem, že on říkal, jako radil, co těm začínajícím jako makléřům dneska, že tam byl třeba kvůli penězům mají představu, že vydělají hned a bude to jako, že to pojede. A on říkal sám, že první, myslím, že po půl roce, že měl jako štěstí, že dostal 2 domy, 1 za 10 a prodali se. Tak jak to šlo u vás? Co jste, tak jako, co byla první nemovitost, to si určitě pamatujete, a jestli to, nebo za jak dlouho jste vydělal. Spíš to beru s ohledem na to, že nás poslouchají i třeba začínající makléři, nebo co jsou tam rok. A moc neví a dneska ty lidi moc ta vytrvalost u těch mladých mi přijde, že není. Že mají pocit, jako dojdou, vyzkouším to a po roce, co to nejde, tak jdu dělat něco jiného. Ta fluktuace je jako obrovská, to je pravda. No. Já jsem začal na Prime, protože to byly jako rychle peníze, na které si člověk mohl sáhnout. Jasně. Kdybych to od začátku dělal trošičku jinak, tak by to dneska zase vypadalo jinak. Ale tím myslím způsob jako odměny versus nějaká správa těch nemovitostí a nějaké procenta z ročního příjmu a takhle, takže zase dneska to funguje trošičku jinak než asi předtím. To jsou zajímavé věci, no. Jakože já jako, jak nejsem makléř, tak úplně nejdu do hloubky tady těchto věcí, ale většinou vím, že jako, kdo dělá pronájmy, co je kolem mě, tak dostane provizi klasickou jeden nájem, ten makléř, a už dál už to jako
dál už to nejde, a to ještě když je v síti, že jo, tak půlku pošle do sítě a půlka jde mu třeba po ještě si odečte náklady. No. Mm-hmm. Tak za ty nemovitosti některé spravuju pro klientů, mm-hmm. takže tam se starám celou dobu kontinuálně o toho nájemníka, dělám vyúčtování. Mm-hmm. Jo, co je třeba prostě. Jo, co je třeba. A podle toho je tam nějaká jako procentuální odměna na tom ročním nájmu. Mm-hmm. Takže bych od začátku měl těch svojich, já nevím, jasně, 100 bytů, tak už to mohlo teď vypadat jinak. Tak by to byla zajímavá jako vedlejší noha. Jo. No a pak jste se nějak teda přehoupil, předpokládám, přišla nějaká ta první jako vlaštovka na prodej? No z jednoho z prvních pronájmů se potom vyklubal i prodej. Uh-huh. To bylo myslím po roce, ale myslím, že po 6 měsících jsem udělal první realizaci v rámci prodeje. Mm-hmm, tak to je dobrý. A šlo s tím nájmem, jako, nebo kolik se dá udělat nájmu za měsíc, jako nám představu vůbec, v té době myslím. Tak určitě jsou nějací jako lepší lidé. Ne, no, ale... beru to na vás, jakože říkal jste, že jste dřel bídu z nouzí, což jako věřím, protože... Tak bylo to jako několik, ale jestli to bylo 3 nebo 7, to... Jo, nevím. Jako mám to v počítači. Ne, to je to spíš jako pro zajímavost, jako pro nějakou představu. No a pak přišla první vlaštovka, a co to bylo? Klasický panelákový 2KK. A ještě to bylo úplně super v tom, že přede mnou tam byli 3 makléři a teď se točili jako na tom gauči a já jsem si teda řekl OK, tak jako dám přednost ostatním, budu jako poslední. A nakonec jsem to nabral, prodal a dokonce i teďka po těch, já nevím, 14 letech jsem s pánem v kontaktu, protože byt bude prodávat, bude kupovat něco jiného, takže databázový biznis za mě funguje výborně. To je super. No a co si myslím, že hodně lidí nemá vůbec a neřeší to, jako tady tohle. No a on jenom mě zaujalo, že on si fakt ten pán prodávající si vybíral jako z těch 4 makléřů. Mm-hmm. Takže... A tak to je dobře, že? To je dobře, no to právě mě právě překvapilo, no, protože to moc ani nezažívám teď. Jako, vím, že si vybíral jako kupující, to jako nějak už jako i skrz jako potom. Ale nebo když už něco prodává, že vy už to klasicky zprostředkováváte, takže ten prodávající si vybírá kupující, ale že by si takhle, to vím, že je to jako v cizině je to klasika, ale tady mě to překvapilo, no. Jsem se ještě s tím vlastně ani jako nesetkal. No za mě to je dobře, protože to určitě, spousta lidí z mého pohledu tu práci nedělá dostatečně kvalitně a pak to odražíme jako všude i na ostatní lidi, takže když můžu, tak lidem si půjdu do hlavy, dělejte výběrku a vyberte si to nejlepšího. Jo. Jako člověk je schopný jako, já nevím, se sekačkou na trávu strávit 20 dní googlování, youtubování a tak, ale že by to dělal z makléři, to jako ne. To je pravda, no, i s mobilem a tak dále. No a co bylo to, proč si vás pak vybral? Jakože nějaký osobní kouzlo, jako ve smyslu, že byste byl 1,80 m blondýna, to asi nebylo. To asi ne, to jsem možná ještě měl větší sako, než jsem byl a říkám čerstvě oholen, takže pivo v hospodě byl občas problém. My jsme měli hodně dobře zpracované náborové desky v rámci nějakých programů, které v Remaxu jako fungovaly, takže tam mě to naučili dělat to, vděčím Vendy. Pozdravíme Vendy, nevím, kdo to je, ale to nevadí. No a asi jsem to měl nejvíc zpracované, nebo netuším. Jo, tak mělo to tak být. No a pak se to, jak to pokračovalo? Já se chci dostat k té technické inspekci, to mě hodně zajímá, ty začátky. No já jsem se na to schválně díval a bylo to v roce 2015, mm-hmm. kdy jsem udělal první inspekci. Mm-hmm. A byl to byt na ulici Úvoz. Tak už bylo to od kanceláře mojí. Byla to druhá úroveň sklepů, přímo u zastávky, nesvítilo tam slunko, byla tam strašná velkost. No a majitelka to na bezradice prodávala asi půl roku, mm-hmm. nedařilo se jí to, pak nějakým způsobem narazila na mě. No a taková ta klasika, otevřete dveře, když a to, jako to cítíte v tom nose. Tak jsme si prošli celý byt, strašně tmavý, jedna jednotka rozdělená na dvě, takže v jedné žila, druhou pronajímala. Bylo tam spousta jako neduhů v rámci té stavby, která byla na skále pod Spielbergem. No a jediná varianta, jak to jako prodat, tak bylo vlastně eliminovat ty problémy a ukázat, že mají řešení a kolik stojí.
Takže tehdy jsme si pozvali dvě firmy, které nám udělali nějakou, nevím, jestli to nazvala technická inspekce, ale tak jak se to dělá dnes. Ale prošli jsme celou bytovou jednotku, identifikovali jsme několik ložisek těch problémů, které tam byly, vymyslelo se řešení, vyčíslilo se a vlastně ještě před samotnou prohlídkou ty lidé dostávali tady ty materiály, tak aby přesně viděli, o čem jdou. A ve finále jsem to prodal ještě za víc peněz, než jsme původně chtěli. No, takže forma aukce, takže teď to tady frčelo posledních pár let, ale já už jsem to dělal třeba historicky 10 let zpátky. To je super, tak to ještě, no, tak teď frčí flipování, že to se tehdy moc nedělalo. To jenom tak bokem, jsem četl nějaký zase vtipný příspěvek z toho českého rybníčku na těch realitních skupinách, to mě pobavilo. Tam jsou samé vtipné příspěvky. Jo, přesně, jak říkáte. Ale krásně, to je super, že už v té době, protože jako jste tohle udělal, že tohle se snažím, ať už školím, nebo potkám okáře, nebo i v těch podcastech se snažím přesně tady tohle jako těm lidem říkat, proč tu inspekci dělat a jak ji používat, protože když se zeptáte makléřů, jako na co to je, tak oni řeknou, jako, no to je jako skrytý vady něco, že jo, a je to drahý, no to dělat nebudem, ale vůbec jim nedochází, že přesně je to na to, že aby vůbec viděli, jestli to nabrat, jestli ta jejich představa o ceně, respektive zapojit to do cenotvorby a jestli ta jejich představa o ceně prodejní se jako shoduje s, s tím prodávajícím, protože se setkám s tím, že tam přijdu na tu nemovitost, majitelka s makléřem, s makléřkou se domluví, že to bude třeba stát 15, že to je jako fakt dobrý. A já jim řeknu třeba, že to je nesmysl, že tady je tohle, bude stát oprava tohle, nebo že to nejde ani opravit jako nedestruktivně ve smyslu jenom třeba něco natřít. A pak se velice diví, když jim řeknu, že to je třeba 14, 13, tak ta cenotvorba. Pak samozřejmě ta ochrana vás jako makléře, i toho prodávajícího, i potažmo toho kupujícího, jsme zase u toho vztahového biznesu, že jo, kdy, když je spokojený kupující, tak zase přijde za váma, že jo, takže. A krásně i to, jak jste říkal, že dopředu, takže jim to pošlete dopředu, což je super, že oni už ví, že to je vlhký a jdou do toho, najdete toho přesně toho kupujícího, kterého máte najít, což je úplně ideální stav, protože pak jsou všichni spokojení a funguje to krásně. Takže nikdo se na sebe škaredně nedívá, že něco nevěděl a ta informace poslal špatně. Jo. Ona tam se jako přou dvě věci tady v tom, s čím se setkáme, že vlastně makléři mají pocit, že když na tu prohlídku dostanou co nejvíc lidí, tak mají jako co nejvíc jako potenciálních potom jako nových klientů. Ale je to tam takový průsečík v tom, že makléři, co já se setkám, moc nepočítají, kolik jako mají na hodinu ani kolik je stojí kilometr a moc vůbec jako nepočítají ty náklady, jako, že když budou nabírat nemovitost a je to třeba 50 kilometrů a teď to není úplně jako hit prodeje, že by to prodali za 14 dní a nepočítají, kolik peněz se stojí, že tam 10x, 20x pojedou čas, jo, berou to jenom tady na tohle. A pak, jak kdo si pravil, jsou to jenom jako makléři s živnostenským listem, že to nemá nic společného s tím podnikáním, s tím je spojená i ta etika a tak dál. No, takže tohle je super, to mám radost, že už to v té době, to byl který rok? 2015, no, tak to není zase tak daleko, to je 9 let. No, tak. Mě to připadá už jako středověk. No, tak to rozhodně, tak jsme se posunuli, ale jakože v tom poměru, jak člověk stárne, tak mu to přijde vlastně jako chvilka, no, že když člověk, jak to bylo, že když člověku je 5, no, tak 2,5 roku je půlka života, takže tady v tomhle kontextu je to super. No a já se možná vrátím k těm prohlídkám. Určitě. Na to zareaguju. Jo. Ono jsou dva pohledy. Jeden je to, že tam uděláte den otevřených dveří. Jasně. Během jednoho prohlídkového dne vám tam projde spousta lidí a řekněme, že vaší práci můžete zaujmout nějakého kupujícího, který to třeba ani nekoupí, ale můžete mu to prodat. Mm-hmm. Takže z toho pohledu chápu, že tam chcete nasypat jako co nejvíc lidí. To mi dává smysl. Druhá věc je to, že spoustu prohlídek jako někde jedete zbytečně, protože jste to dobře nevykomunikovali na začátku. Přesně tak. A tam to potom jako nebude vycházet a řekněme, že
pak jsou i makléři, jenom jako co drží ty klíče, otvírají a teď tak. Jako tam ty lidi projdou, oni se na ně usmívají a pak zase jako zamknou, tak teď otázky, jestli ten makléř, ten dveřník. Tady to máte. To, no, to si vzpomínám někdo, nevím, kdo to byl, ale řekl přesně hlášku, že chodil za klienty na náběr, a ne na náběr, na prohlídku. A říkal, že makléř v Žabkách otevřel, zapálil si cíko a říkal, tak si to projděte. Jo, takže to úplně, ale to už je jiná doba určitě, nevím už ani kdo to říkal. Ale je to s tím spojený, s tou transparentností, že vy, když jim to pošlete dopředu, tak zaprvé je to jako, má to tak být, jo, prodáváte něco, co a ten klient má jako vědět, co tam je. Tak jak vy si ilustrujete toho klienta, já vždycky říkám, že je to zadání. Že? Já jako prodávající přijdu, řeknu, mám tady vilu, mám představu, že to bude stát 15 a potřebuji to prodat rychle, protože se stěhuju do Ameriky, tak víte, že asi jako ideální klient nebude ten, co jde prodávat svůj dům, aby si to koupil, protože to časově nebude moc jako vycházet. Tak stejně tak to říkám, že to je jako každá nemovitost je originál, je to to zadání, jako ten, že to je potřeba brát jako projekt. Mám prostě přizpůsobit se tomu a samozřejmě si spočítat, jestli to vyjde jako finančně nebo nevyjde. Jenže většina, co já zažívám, je, tak prostě od A do Z se něco naučím a dělám to pořád stejně, že? Což není bohužel jako funkční a v podnikání jako vůbec, protože když se člověk nepřizpůsobuje tomu, že když to nefunguje, tak to začne dělat nějak jinak a hlavně ta výdrž, že předpokládám, že jste během té své práce asi nezačal nějak a nedělal to furt stejně, to bychom tady asi neseděli, že jo? Já jsem našel hodně slepých uliček. No, takže o tom to je, ale když potom slepě to dělá člověk a nemění to a pak odchází, že jo, jak jsme se bavili o té fluktuaci. Takže tohle si myslím, že je hodně, hodně důležitý. Jsme na to udělali vlastně případovou studii na jednom domě v Praze, kde ti lidi jsou nadšení, protože jim to nikdo nedává, ty inspekce dopředu, je to fakt malý procento z toho, co je tady, kolik je tady makléřů, nějakých necelých 30 tisíc a to jsou jenom nějaký čísla, že otázka, kolik je aktivních a tedy. Takže to rozhodně je důležitý. No a pojďme dál, jak to pak probíhalo, nějaká další, protože pak jste to už jako dělal ty inspekce pořád, nebo dávalo vám to smysl, nebo? No u hodně věcí mi to smysl dávalo, ale bylo těžké najít třeba člověka nebo stavaře, který to dá do nějaké písemné formy. Takže měl jsem spoustu stavařů, kteří mi tam se nějak do e-mailu nebo něco slovně okomentovali, ale tak, aby to mělo nějakou štábní kulturu, tak je to jako náročné. Takže to jsem i rád, že to teďka jako funguje a tak, no. Já jenom jsem se chtěl vrátit ještě k té transparentnosti. Můj systém práce je takový, že dopředu těm lidem dám všechny informace a víceméně oni se obaví sami. Já jsem takový rád všechno digitalizuju, automatizuju. Jasně. A můj systém je takový, že v inzerátu vyzvu člověka, aby vyplnil kontaktní formulář, on to udělá a automaticky mu do pár minut přijde e-mail, kde jsou odkazy na Google List, kde jsou všechny LVčka, štítky, půdorysy, všechny revize věci a mimo jiné i technická inspekce. Na to všechno se podívá, takže to je první plusový, to je druhý plusový bod. První je to, že do pár minut něco dostane. To je super. Druhý je to, že se sám obaví, podívá se na cloud, co potřebuje a tak. A zároveň v tom e-mailu má i odkaz na online kalendář, tam jsou dopředu už dané nějaké termíny prohlídek, takže se během těch pár minut sám obaví, domluví si i prohlídku. A já proto jako v úzovkách nemusím až tak jako moc dělat. Pak samozřejmě s tím klientem se bavím, jestli vůbec tam jako pojedem, nepojedem. Ale ušetřilo mi to jako spoustu práce. No a jak jste říkal, že když dáváte ty inspekce dopředu, takže to jsou jako obrovské plusové body, tak já už jako leta letoucí všechny tady ty věci posílám, přijde mi to jako normální, ale pořád se setkávám s tím, že ještě předtím, než jdou lidi na prohlídku, tak prostě říkají, pane Herbáč, vy to máte tak dobře udělané, to prostě jsme ještě neviděli a je to jako super. Takže pokud já mám dobře prodat byt nebo dům, tak musím být samozřejmě za dobře i s těma kupujícíma, takže já si zvedám kredit a to se vlastně ještě jako nevidíme. To je skvělý, no, to se mi líbí, protože to málo kdo tohle, nebo to mě vlastně překvapilo, když jsme byli spolu na té inspekci první, tak mě překvapilo, že vlastně to jako děláte dlouho a máte takový jako fajn systém, to je super.
protože ono to přesně, jak jste řekl, ono to s těma kupujícíma potom vytvoříte super vztah. A když jim tohle nikdo nedává, tak vlastně máte obrovskou jako výhodu. A oni ví, co kupují. Protože já vždycky říkám, že ani tak nejde o ten technický stav ve smyslu toho, protože lidi tomu vůbec nerozumějí. Že? Teď jsem byl na inspekci před koupí a to je přesně, paní byla úplně do toho domu zamilovaná emočně. Prostě malý dítě měli, už si to představovala zahrádka, že? Kousek do práce úplně. A teď jsem jí to řekl, barák starý, na odpis, střecha, na spadnutí, myslím, že jako rekonstrukce tak za 3 miliony plus minus, ale měli tak 500 000 na rekonstrukci, tak říkám, prostě nebude jako dobrý dům pro vás. Takže ono ani tak nejde o ten technický stav, že ti lidi fakt neví, ale jde jim jako říct o to, jestli je to pro ně vhodný nebo není. Jo, což k čemu jsem i dospěl, to jsou prací, že nejvíc spolupracuju vlastně s Romanem Olejníkem, kde tím, že já nejsem makléř, tak úplně jsem neznal tu práci a postupně se ten systém vyvinul s těma inspekcemi k tomu, že vlastně tohle těm klientům jako stačí vědět. A když ten kupující ví, že tyhle věci pasujou, že pasuje všechno to, co děláte vy ve smyslu, je to v katastru dobře a tady tyhle, jako kdyby ta právní v uvozovkách inspekce, kde se dá taky zjistit strašně moc jako vad, někdy víc než těch klasických fyzických, tak potom z toho vlastně vznikne, že ten člověk je spokojený a ví, do čeho jde, ví, co ho čeká a samozřejmě zase přijde zpátky, že, k vám. Jo, takže zažil jsem tohle xkrát. A je to víc a víc, že ti kupující si berou někoho sebou, aby nekoupili, jak se říká, zajíce v pytli. A tohle byl stejný způsob, ten poslední dům, tam jsem byl vlastně včera, kde oni mají známýho, který mě zná, a říkali, jo, my jdeme tohle kupovat a už vlastně to chtěli podepisovat. A říkali, ne, nechci si to ještě zkontrolovat. Jo. A hodně lidí právě i z podcastů, no, a že oni vlastně neví ani, že ta služba existuje. No, proto mě i překvapilo, bylo super, jsem byl nadšený, jste říkal, že to používáte strašně dlouho, tak říkal, konečně někdo, jo, že to dává smysl. No a co se, nebo respektive, vy jste pak našel nějakého stavaře, s kterým jste byl nějak spokojený a nějak se to dělalo. A jaká byla odezva od těch lidí? Nebo máte tam nějaký něco jako zajímavého tady k tomu? No, stavařů jsem měl víc. Mm-hmm. Nicméně, zase, když se vezmeme, nebo vrátíme se k tomu času, že tam makléř stráví prostě zbytečné prohlídky a tak, tak za mě není nic našího, než dopředu poslat inspekci. Tím pádem s těma lidma tam pak jdu na jednu prohlídku, nemusím chodit na druhou ze strejdou, který je zedník, na třetí z někdy dalšího střechy. To je oblíbený. A na čtvrtou se na to ještě někdo podívá, kdo tam zase nic bude dělat. Takže šetřím jako práci všem a ve své podstatě, pokud by to jako každý kupující na svou nemovitost měl dělat jako inspekci, tak z vašeho pohledu to je super, protože takhle jako na ten jeden barák z 5 zájemců se udělá 5 inspekcí, ale proč to dělat, jako když ne, to dělat jasný, ten prodávající na těch zestavky? Jasně, přesně tak. No ne všichni, nebo já se setkávám se s tím, že hodně makléřů říká, že makléři to nechcou platit logicky, nebo prostě jsou tak nastavení, není to logický, a tím pádem že jsou nastavení na ten nedostatek, protože je to furt o těch penězích, a zase budu zmiňovat Martina Romanka, který prostě říkal, že když do toho jako nesypete ty peníze, tak to prostě jako nejde dělat jako práci, že si řeknete to, vyfotím to na mobil, dám to na SK a jo, nemůže člověk čekat, že to bude nějakým způsobem fungovat. A když se člověk soustředí na ten nedostatek, tak rozhodně přitáhnete klienta, který jako to nechce platit, a když ten makléř neumí pracovat s tím, neumí mu vysvětlit, co je 5 let na jako uplatňování skrytých vad a tak dále, tak je logický, že to pak nebude fungovat. No. Tak ono, v tom řetězci no. Je potom jako stejně nejvíc jako v uvozovkách zlý ten makléř, že jasně, to tomu zájemci neřekl, že tam něco je, přesně, ale drtivá většina prostě makléřů jako nejsou stavaři a já si taky nehraju na stavaře, spoustu věcí nerozumím, sice jsem samozřejmě jako za těch 14 let jako spoustu věcí nasáhl, ale nemám na to ani nástroje a nechce se mi to ani jako ty vědomosti prohlubovat tady tím směrem. Makléř je obchodník a má mít jako spoustu profesí okolo sebe,
které má svoji prací zaměstnat. Je to tak, je to tak. To bude nějaká budoucnost, no, která ještě bude trvat, kde si myslím, že se to rozdělí, že realitka bude, že makléř by měl být jenom ten obchodník. Pak někdo to tam přijde nafotit, přesně jak říkáte, nafotit něco, ale dneska je to tak, že makléř dělá prakticky takový ten klasický, co je jako v síti někde, tak si dělá všechno, že musí si tam nabouchat inzerát, musí si tam nabouchat nějaký jako věci kolem. A to si myslím, že blbý, protože to je to, co vás třeba na té práci nebaví. A když by byl jenom obchodník, tak je to super. Jo, že to... No spíš takový jako projekt manager. Jo, ano, dá se říct, já tomu říkám obchodník, ale jo, potřebujete propojit, tak aby ten obchod dopadl, že jo, tak potřebujete jo. propojit samozřejmě všechny ty věci kolem, což beru jako součástí toho obchodu. Byl jsem teď to 10 dní na dovolené, tak samozřejmě počítač, telefon jsem měl sebou, takže nejvíc jsem řešil. Ale bylo super, protože jsem si domluvil schůzky, nabral jsem nemovitosti a termínově jsem nemohl být na focení, stagingu, natáčení nebo něčem, takže předám klíčky mojí bytové designerce, ta se domluví s kameramanem, s fotografem, bez mě tam zajdou, udělají to. Mi pak sice chybí reelská videa z toho, že něco připravím, ale zase můžu být na dovči a věnovat se rodině. Jo, to je super, to je hodně důležitý. Takže, to, takže ten management okolo bez toho tak nejde. Jinak berlička k tomu, že makléři to nechcou platit. Jasně, můžeme se tady hodiny bavit o tom, že ta práce by měla jako něco stát. A teď makléř by za to něco měl dostat a když ty služby nedělá, tak prostě má nízkou provizi a tak dále. Nicméně, co se týká té inspekce, tak jako jde to udělat úplně jako jednoduše, kdy tomu majiteli prostě řeknete super, tak tady teďka si zaplatíte inspekci za 15-20 tisíc korun, až to společně prodáme, tak já vám to z provize vrátím. Přesně, to je i nejsnadší model, který vlastně jsme, který se vyvinul, protože vy toho klienta do toho zapojíte, už víte, jestli on se chce nějak, jestli to tak jenom neskouší klasicky, jo, tak to vyzkoušíme prodat a pak uvidíme, co se stane. A přesně tenhle model jsme vlastně taky jako došli na to, že je úplně jako nejlepší. A no, je to o tom i spíš, že myslím si, že hodně makléřů neumí říkat ne. Jakože fakt, když tam jako přijdete jako makléř, teď vidíte už, že jak jste říkal, máte nějaké zkušenosti, vidíte, že ten dům jako asi nebude za 20 milionů a pán chce 20 a vy vidíte třeba 15, tak prostě říct ne a rozloučit se, ještě když vidíte, že tam pomalu střecha na spadnutí a on nechce dělat inspekci, tak ne, všechno jako je důležitý nabrat. No, s tím samozřejmě souhlasím, takže když se jako nepotkáme cenově, tak potřebuji hodně štěstí, to nemá smysl no, něco nabízet jo, roky a pak akorát bylo to ten špatný a připravíte půdu tomu druhému, jo, co jde jako bohat. Přesně, a to, jo, to je super, jak se říká, že přesně tak, ale že už jsme zase u té fluktuace, že protože ty lidi, když začínáte, tak tam tlačíte na ten prodej, že naberete za mě mnohdy to, co vůbec byste nabrat neměli, protože čím horší nemovitost, tak tím za mě ten makléř musí být jako zkušenější, aby to dokázal nacenit, což vlastně bylo, jak jsme se bavili o tom flipování a o těch příspěvcích na realitních skupinách, tak tam zrovna bylo o tom, že flipaři potřebovali makléře, aby jim řekl cenu. Jo, tak mě to pobavilo, protože s tím se setkám velice často, že ti makléři jak používají jenom ty systémy, cenové mapy a tak dále, kde vůbec není řešený technický stav nijak vlastně nulově, tak mě to jako pobavilo, protože ti lidi nemají vůbec jako reálnou představu o těch cenách. Jako, jo. Za mě těch rovin vidím víc, co se týká té inspekce. První je ta, že makléř ví, co nabere, pomáhá mu to při té cenotvorbě. Přesně. A navíc mu to pomáhá argumentačně, že když tam přijde zájemce se svým stavařem, tak prostě dokáže na to odpovědět, dokáže dopředu na to upozornit, nějak se o tom pobavit a zvedá svůj kredit tím, že ty informace nikde nečekají. To jenom doplním, nezapomeňte myšlenku, že přesně to se dělo, anebo potom i vlastně oni volají mě, třeba ti klienti, že on je odkáže, že ne všichni makléři jsou úplně jako technicky zdatní, že by tam říkali něco, i když se to v té inspekci přečtou, ale on řekne makléři, jo, tady prostě zavolejte inspektorovi, tady číslo ve zprávě, on vám to řekne všechno. Takže pomáhá to makléři, cenotvorba, argumentace. Přesně. Pak po právní stránce to pomáhá majiteli, protože skryté vady se prodlouží na 5 let. A vím, že když se tady ten zákon změnil, tak vznikaly i firmy, které posílaly dopisy
prostě celoplošně lidem, kteří přesedli nemovitost a říkali prostě objednete si nás, my vždycky něco najdeme a vysoudíme nějaké peníze zpátky. Takže to si myslím, že taky odstartovalo ty inspekce, takže pro majitele je to super krytí, kdy vlastně je to součástí kupní smlouvy a tím pádem zvedáte pravděpodobnost, že nebudete nějakou část vracet nebo se zneplatní smlouvy jako úplně. No a pak pro ty zájemce je to taky super, protože ví, co koupí, nemusí tam chodit s těma svýma stavařema, je to rychlejší, umí se správně a rychleji rozhodnout. A zase zvedáte si kredit tím, že prostě skoro nikdo to nedělá. Přesně, roste osobní značka. A ono je to hlavně i potom, když se něco stane. Tak když najdete, jak jsem už mluvil o tom, že najdete, nebo respektive, že ta inspekce pomůže těm kupujícím zjistit, jestli je to pro ně vhodný, tak potom i když se něco stane, protože inspekce jsou neinvazivní, takže já tam nejdu jako dělat díru do střechy, abych zjistil, jestli tam chybí jako metr izolace. Můžu to změřit termokamerou, kdy to zjistím, ale samozřejmě měření je od října do března, když to přeženu podle počasí. A takže když to budem prodávat teď, tak tam toho moc neuvidím. Jo, už z dle zkušenosti a měření vlhkosti taky poznám hodně. Ale potom, i když se něco stane a zjistí se něco, tak je to daleko lepší, než když jako ti lidi nevěděli nic a měli představu o tom, že ten dům je boží, úžasný a vlastně je to skvělý. Jo? Což s tím se taky setkám, že jezdím i na nemovitosti, kde ty lidi to právě koupí. A teď začnou ty problémy. Jo? Jak jsem říkal, třeba příběh na Real Festu minulý rok, že lidi koupili dům, měli představu, že to boží všechno po kompletní rekonstrukci. Půda je vhodná pro vybudování podkroví a všechno. A po dvou letech, co tam bydleli, zjistili, že chtěli se stěhovat z jiného důvodu, aby byli blíž rodině, ale zjistili, že je všechno plesnivý a že to je totálně mokrý a půda jako samozřejmě se bavíme o komplet rekonstrukci, ne, že to je jako vhodný k vybudování podkroví. Takže to z tohohle pohledu určitě je to důležité a těším se, až to bude úplný standard, kdy si tady pak za 20 let pustíme podcast z roku 24 a budeme si říkat, jo, tak to jsme tady seděli s těma banánama, ale nějak jsme to ještě nevěděli. No, ale to fajn. A to jsou právě jako pasuju se do role člověka, který dělá nějakou osvětu a to vždycky o tom píšu články a točím jako videa. Tohle mě spíš napadlo, že by to šlo i dobře jako obchodovat, když jsme u toho. Jako teď to beru, vůbec to nemyslím, vlastně všechno, co já dělám, jako peníze to vydělávat, jsem moc vděčný, ale mám tam přesně taky tu jako osvětu, změnit něco, tu nápravu. A tohle mě přesně napadlo, že byste to mohlo vlastně jako prodat jako řešení nebo školení, cokoliv, vlastně jak to dělat, že jo? Protože ne všichni jsou technický typy a neumějí si udělat, jakože tady přijde někdo vyplní dotazník, tady kalendář propojit, jo? To mi přijde jako super služba. Já to taky neumím dělat, ale znám lidi, co... No to nevadí, ale jasně, to jasně, to jako spíš to zprocesovat a někomu to jako prodat jako na klíč. Umím si představit udělat o tom video, hodit to na web a protože takhle vlastně taky tvořím nějaký obsah, který takhle bude, ještě není, ale bude jako dostupný, tak aby ten jako makléř prostě věděl, že když to jde nabrát, na co si dát pozor a tady ty všechny věci, jak s tím pracovat, to, o čem se vlastně tady bavíme, tak tohle mi přijde taky jako super, protože je to nějaký know-how, který byste si musel jako vybudovat, že jo, tak jsme zase u té ceny za tu hodinu, kdy jednou mi makléř řekl, že na hodinu, to byl jeden z asi ze 40 makléřů, co jsem přednášel, tak mi řekl, že má 400, což mě překvapilo, že to je strašně málo jako v tom poměru. A pak, když jsem se bavil už s někým jako vyspělejším, tak říkal, že makléř měl mít tak 2 až 2,5 na hodinu bez daně. Jo, jakože bych chtěl jako vydělávat. Nevím, jak to máte, jak to máte vy, ale tohle mě přijde jako dobrá idea, protože by to pomohlo hodně jako lidem. Protože pozoruju v tom, jak se to moc jako automatizuje a ty lidi, protože vy jste si na to došel sám, že? Jako postupně jste si to vybudoval a to je fajn, protože když přijde někdo do sítě, mají tam nějaký nástroje, tak on to tam slepě jako vyplňuje prakticky, on neví jako v uvozovkách nic a to si myslím, že je blbý, ale když by to někdo vytvořil, protože ty systémy nejsou dokonalý, ani zdaleka. A ti lidi pak nepřemýšlejí, že píšou tam takový ty prostě nesmysly, jako úžasný byt s výhledem na vodu, prostě to mě vždycky pobaví, jako říkám, a dělají ty videa, jak tam někdo leze ze sprchy a prostě si vždycky říkám, jako, proč tohle už jako nevymyslím, když přesně, jako sám, když to vezmu na sebe, když si jdu koupit jako barák, tak rozhodně to není to, že by mě zaujalo to video,
to je jako úplně to poslední věc, co bych jako řešil. Podívám se, jako, jaký to je barák, kde to je, a teď začnu řešit technický stav a jestli jako to splňuje cenu a tak. A jestli je na videu někdo, kdo leze ze sprchy nebo je tam přelet z dronu, tak to je mi úplně jedno, protože stejně půjdem na mapě nebo tam jedu, že jo. No, to je váš pohled. Zase, když, to, jasně, to je když jsem nakupoval věci třeba s právníkama, tak je vůbec nezajímá, jak to vypadá, co a tak, ale prostě rypou se v tom LVčku a vyjíždějí si jako nabývací tituly. A jestli vypadá úplně střecha, tak jim to je jedno, protože to prostě jako koupí, protože jo, není to ten jejich obor. Jasně. Takže chápu, že se kouká na něco jiného. Ono obecně, já mám zkušenost takovou, že lidi vidí inzerát, podívají se, jestli jim pasuje cena, podívají se na fotky, nečtou text, volají, pak se ptají na to, co je v tom textu. A pak si chcou samozřejmě domluvit prohlídku, aniž by ty informace střebávaly nebo jasně, cokoliv, jasně. Takže jako je to takové slabší, no, ale samozřejmě video se líp šíří po internetu, takže důvod udělat video samozřejmě jako je. A je to nějaký moderní prvek. Já když se zase vrátím zpátky do roku 2009-2010, tak tehdy vůbec jako posílat nějakou hromadnou poštu byl jako problém, takže to byly newslettery typu prostě vážený pane, lomeno vážená paní a teď nějaké statistiky, nějaké ochytřenky lidí. No a na to vůbec jako třeba nebyly reakce a teď ještě jste to musel jako do skryté kopie dávat jako ty e-maily a tak. Pak jsme zjistili, že Word umí nějakou hromadnou korespondenci, takže vy jste měli sloupec A, B, to se automaticky exportovalo a do toho pole se generovalo to oslovení, které vy jste tam prostě musel napsat a teď to máte stovky lidí, takže prostě to byla tepárna. Ale když už tam někdo prostě napsal vážený pane Marečku, tak prostě ta reakce na ten e-mail už byla jako obrovská. A dneska máte smart emailing cokoliv a prostě je to takhle a nemusíte to řešit. No a tyhle věci historicky mají nějaký vývoj. Já zase teď si možná přihřeju polivčičku, ale když jsem byl poprvé ve Vídni, myslím, že to bylo rok 2011-2012, na realitní konferenci, kdy prostě přijeli špičky z celého světa z Remaxu a teď prostě říkali, jak to dělají, tak tehdy v tom roce říkali prostě jo, pište články a prostě dávejte to na nějaké blogy. Takže já jsem si na iDNESu vytvořil profil, všichni tam hejtovali tu politiku a já jsem byl první makléř, který prostě tam psal nějaké realitní články. Tak z toho mám taky nějakou odezvu, super. Další rok jdu na konferenci a tam říkají super, píšte články, ale píšte na svoje webové stránky. Takže zase historicky jsem byl zřejmě první makléř, který měl svoji prostě vlastní webovou stránku s obličejem a tam jsme prostě dávali ty texty a dneska taky to vytvoříte za hodinu. Jasně. Někdo vám to propojí za druhou hoďku a nemusí to řešit, ale jsou to věci, které se vyvíjely jako roky a dneska těch nástrojů je strašně moc a myslím si, že začínající makléři to mají mnohem, na jednu stránku mnohem snažší, ale zase ta prvotní investice, ať už časová, tak i finanční je jako větší, abyste mohli držet jako krok. Hmm. Ale bavíme se o tom, že já nevím, moje kolegyně, co 2 roky dělá reality, s tím, že má 3letou holku, takže vlastně třetinu času tomu může věnovat. A za rok udělá obrat, co já jsem měl jako za prvních 5 let, když to sečtu, jo, takže jako a ty nástroje až tak jako nepoužívá. Mm-hmm. Takže samozřejmě každému funguje něco, ale ten základ prostě by měl být všechny informace dopředu, každý barák, technická inspekce, nabity nevím, tam to asi až tak důležité za mě není, ale ten dům, ať je to nový nebo starý, tak prostě to tam musí být. Sami víme, že i ty novostavby se šijou horkou jehlou. To takže argumentovat majiteli, jako jasně, máte to tady nové a inspekci dělat jako nebudem, si myslím, že není úplně ideální. To není, no. Ono u těch bytů, nebo celkově, teď se dostávám k tomu, že jak mám ty, že mám vlastně 3 služby, virtuální inspekce, což bylo spíš takové, jako, že jsem chtěl pomoct těm lidem, co fakt jako vůbec jsou v Aši, že jo, a nemůžou zaplatit, že já jedu do Aše, nebo ani třeba, když to účtu z Prahy, když mám víc zakázek v Praze. A pak dám zpráva z inspekce, kde vlastně projdu tu nemovitost celou zvenku, zevnitř, změřím, co jde, zaznamenám a to mi přijde i vhodný u těch bytů, kde tam spíš jde o to fakt, aby ty lidi, co to kupují, věděli, v jakém je to stavu, případně u bytů, hlavně tepelný mosty, jo, okna bez pásek, tam bydlí třeba nějaká paní s jiným prckem, nastěhuje se tam rodina,
jinak to užívají a najednou plíseně na světě. Jo. U novostaveb úplně to je tragédie, jo. Takže ten standard toho stavení šel hodně dolů a novostavby vždycky se nechat zkontrolovat před předáním. A je to dané tím, že developer šetří, nebo je to dané tím, že to dělají neodborní pracovníci? Je to dané tím, že dřív, když se stavilo, tak bylo několik jako kritérií pro výběr těch firem, což bylo jako jak dlouho jste na trhu, jaký děláte objemy zakázek, jaký zkušenosti, cena samozřejmě a teda. A teď postupně všechno šlo na cenu. Jo, takže tím dneska to vysoutěží někdo nahoře a takhle to postupně přeprodává dolů, až to dělá prostě Karel s Pepou. Nic proti Karlovi ani Pepovi. A teď máte obrovský barák, že jo, pásky třeba kolem oken jsou normálně doporučující, tudíž máte 300-500 oken krát, nevím, 1000-2000 na okno. Tak prostě developer umí počítat a samozřejmě všechno se zdražilo, tudíž už to není jako dřív, že by někdo jako super na tom extra hned už vydělával, nebo že by to bylo dopředu. A jak říkal teď, myslím, že Marek Cifr to zmiňoval někde v nějakém příspěvku, že developeri vydělávají třeba na posledních 3-5 bytech, tuším, nebo něco takového, že už to není ten vývar, jaký to byl. Ale ta kvalita jde strašně dolů, takže nebo šla dolů. A pak člověk má představu, že si koupí nový byt, že tam nebude 20 let, tam no 10 aspoň nic řešit. A po prvním roce řeší plíseň kolem v oken a v rohu, protože prostě ať už chyba projektu, nebo to blbě udělali, nebo je to z termoizolačních cihel, oni to prostě jenom dopěnili a měli tam maltu nic, jo, pásky. A tady je tam to jako hodně. Takže rozhodně tohle stojí, když jdete koupit cokoliv novýho, což už dneska není pod 5 milionů, aspoň tady ve větších městech, tak jako dát 10-20 tisíc za kontrolu mi přijde úplně jako základ. Teď ještě samozřejmě věci podle projektu, jo. Teď jsem dělal na Slapech přebírknout takovou před, vlastně před dokončením, ještě to nebylo předání. A aby to pak šlo rychleji, to předání. A bylo to přes 10 milionů, taková spíš jako chata. A bylo tam toho docela dost, no. Protože jako to bylo v tom vyšším standardu, že byla to fakt chatička za přes 10 milionů, nebo to nic, žádný velký barák. A oni ti lidi se snaží, ale je to prostě v tom objemu, ta kvalita a ty detaily hlavně se neřeší ani v těch projektech. Jo, takže oni to udělají, jak to cítějí. Byl tam třeba krásný detail na střeše, kde už jenom se na to dívám, teď si představuju, jak jako sněží, prší a co to asi jako dělá. Teď ten hlavní stavbyvedoucí, tak mu to jako říkám, on říká, první mu říkám, jako co tady ten detail, on říká, no to už tak je, to měnit nebudeme. Tak mu říkám, jako to vydrží tak dvě zimy s tím, že tady narostou stromy, napadá tam ještě listí a tak a bude to úplně jako samozřejmě, bude to degradovat tu konstrukci. Tak se nad tím zamyslel, ale je to přesně tady to splný, že ti lidi si neumějí domyslet to, jak to bude fungovat. A to, co já hodně dělám, když nedělám inspekce, je to, že někam jedu na nějaký problém a zjistím příčinu a navrhnu řešení. Jo, kvůli tomu, že to někdo jako ať už o těch novostaveb nebo u těch starých nemovitostí jako nebyl schopen udělat, nebo to nedomyslel. U těch nových i hodně, kromě těch oken, sprchový žlábky, to je prostě taková alfa omega, všichni to chcou, nikdo to pořádně neumí zaizolovat, ukotvit a pak to teče, jo, a co chcete udělat se sprchovým žlábkem, který teče a máte tam mozaiku, ale je to špatně zaizolovaný, tak prostě paní řeknete, vyboucháme celou koupelnu, no, tak se nedívá moc nadšeně, jo. No, nebo že budete muset skupit všechny sám do kartony v podkrovních bytech, protože prostě projektant nepřemýšlel o tom, že 10 let starý parotěz, když tam necháte a budete tam dělat nadstřešní nebo nadkrokevní, jako dáte tam nadkrokevní panely, takže při té rekonstrukci ten parotěz asi jako nevydrží a tak dále. Prostě ne všichni projektanti byli na stavbě, ale je hodně dobrých projektantů. Takže správa s inspekce super. Pak je ta technická inspekce plná, že, kde je to v těch 15 kategoriích a to už mi dává daleko. Čím dál tím míň jako větší smysl to dělat z důvodu toho, že ty lidi to stejně jako nechápou. Jako, si přečtou, že je tam něco a měli by udělat tohle stejně, nevím, co se mě zajímá to poslední hodnocení a k čemu je ten dům vhodnej, případně potom i lidem říkám, jako kdyby nějakou mou představu o ceně, mou představu o ceně za rekonstrukci. Jo. To jsou tam super benefity, prostě, no. Které makléř většinou vyčíslit neumí, jo. Ten klient taky ne, takže když je problém, nastění se, jak se to řeší a kolik to stojí, tak je prostě nejlepší věc, kterou můžete před prohlídkou, alebo na té prohlídce mít v ruce.
s těma klientama to komunikovat. To rozhodně, no. Já to nepíšu do těch zpráv, protože je to pak zavádějící, ale sděluju jim to, jako kdyby, ať už přímo na místě, nebo se to pak dolaďujeme i skrz to. A je i fajn potom, když vy máte tu inspekci a někdo to koupí, tak potom i s lidma spolupracují na těch rekonstrukcích. Což je další jako benefit, protože x lidí, když děláte referenční biznis, jako makléř dobře, tak nejenom, že ti lidi něco prodávají, kupují, ale mají i nemovitosti a nějak třeba rekonstruují. Že? A dneska jenom blbá výměna oken. Můžete mít ty nejdražší okna, když tam ty pásky, když tu připojovací spáru děláte špatně, tak je vám to jako úplně na nic. A pak se bavíme o tom, že lidi mi říkají, no a jak to opravíme teda? No říká, musíte obouchat špalatu zvenku, zevnitř, tu starou pěnu jako dát pryč, dát tam novou pěnu nebo komprimační pásku, když se dělá nový okno úplně. Ale zvenku třeba nemůžete, je to SV, jo, takže zevnitř vám to nepomůže, no, takže jste vlastně na vodě, kterou jenom jako sanujete nějakým nátěrem zevnitř, což jde, ale není to vyřešení té příčiny, no. Takže z tohohle pohledu určitě je to fajn. No jo, teď já myslím, mnohdy nestrašíte lidi natolik, že potom to třeba nekoupí. No, já, ani to mě zrovna říkala ta paní včera, když jsem byl na té inspekci a ona říká předkoupí a ona říká, jestli nejsem jako moc skeptický, ne? Tak jsem se jako nad tím, že tak jsem člověk, co přijímá věci, není to jako, že bych něco hned odsuzoval, tak jsem se tím jako zamyslel a říkám, no, úplně ne, protože já jezdím hlavně, jako někdo se mě ptal jednou, že jestli jedu někam, kde jako je to v pořádku. A já říkám, no, lidi moc jako mi nevolají, že pane Leško, pojďte, zaplatíme vám, jako tady dojeďte se povědět, jak to máme v pohodě. Jo? Takže samozřejmě asi nějaká deformace tam je, ve smyslu toho, že člověk vidí ty vady jako víc. Ale vždycky to říkám objektivně tak, že já si představuji, jak ty lidi tam budou žít. Jo? A teď většina lidí moc nevětrá, jo, je to užívání se změnilo za ty roky, máme plastový okna, ty už samou o sobě už jsou difuzně zavřený krásně. Dřív to profukovalo, že stál jste u dřevěnýho okna, to prostě foukalo, tak jste to cítil, což se děje i dneska, když ty okna jsou špatně udělaný, ale bylo to všechno pluskom užívání, tolik se nesprchovalo, nevařilo a teda, takže to užívání úplně jinde dneska. A ti lidi, jak jsou emočně do toho úplně namočení, protože třeba já fakt ty lidi musím, já jim to jako řeknu a oni mi pak ještě třikrát volej, jestli teda fakt je to tak jako špatně a teď na to nemají ty peníze, kdyby na to měli ten budget, že dokoupí něco za 5 a můžu do toho 5 dát, tak řeknu jasně, prostě jestli to tady má srdcovku, vyhovuje poloha, všechno, tak to kupte, ale když na to máte půl milionu, tak to nekupujte, nebo řešil jsem bytovku někde v Kutné Hory a taky paní už dítě na cestě druhý, fakt to potřebovali, tady to, ten emoční tlak tam byl velký a ta navázanost, že tam se nic neprodává v té lokalitě. Jo. A já říkám, vy tady máte ve fondu jako 200 tisíc a střecha je na odpis, potřebujete jako novou plochou střechu, kde se bavíme tady o minimálně půl milionu, spíš víc a starý okna, staticky to pracovalo, no, nebo nás schopná to jako pobrat. A teď, když se to spojí s makléřem, který řekne, jasně, to je super, tady jsou všichni v tom baráku v pohodě, můžete si cokoliv dělat a máme tady něco, tak pak jsou z toho ty osudy, kde už tam jedu a ti lidi už to koupí a řeší ten post, ex post, ten problém. No, jedno jsem zažil taky zajímavý případ, kdy prodávali jsme relativně nový dům, pár let starý, a fakt jako dobře udělaný a i přesto ten člověk si tam pozval nějakého inspektora. No a nejvtipnější bylo, že on tam prostě měřil, co šlo, což jako bylo super, ale pak nakonec jako říkal, že podlaha, která byla lehce jako křivá, tak asi dostal zadání, čím víc bude kritizovat, tím jako víc bude tlačit na cenu. Takže jako i normální věci, které vůbec jako nikdo neřeší, nebude tam hrát kuličky nebo něco, tak na tom vlastně postavil celý ten případ. Nakonec to ten klient jako nekoupil a pak bychom to prodali někomu jinému a zpětně jsem se s ním bavil, tak prostě si to jako vyčítal, protože ho ten inspektor jako vystrašoval, že to jsou prostě jako šílenosti. No. To já nedělám a vlastně já vím, že i jsme se bavili s někým, myslím, že to bylo s Ivou Cikánkovou, když jsem byl u nich v podcastu vlastně v realitní bubli, jak jsme se tam bavili, protože on platil tam nějakou už v roce 2000 nějakou tady tuhle jako službu, jako nevím teď přesně, jak se to jmenovalo.
ale něco jako zkontroluj si nemovitost nebo něco takového. A že v té době vlastně byly tyhle jako služby nějaký jiný, ale problém byl přesně o tom, že to bylo jako přetechnizovaný. Jakože to bylo strašně moc technických informací, které zaprvé přesně jako jestli máte podlahu, je na to samozřejmě nějaká norma, že jo, vodováha, nějaký špalíky, blabla. Ale přesně pro ty klienty je to úplně jako nepodstatný, no? Pokud tam fakt nemám, že jeden schod má o 3 cm víc než ten druhý a jo, nepoznám to ani, jako, že já to poznám třeba i chodím po nemovitost jako často bosej, třeba když dělám byty, protože člověk daleko líp cítí, co tam je a není, a pak samozřejmě na vodováhu. Ale tady tyhle věci jsou absolutně nepodstatné. Vždycky se snažím jim vysvětlit, že je podstatný, jestli je to mokrý, není, jestli jsou tam tepelné mosty, nejsou, v jakém stavu je střecha, jestli to staticky pracuje. A to jsou ty zásadní věci, že jo, jestli je křivá podlaha, no tak i kdyby byla, tak to je oprava za, řeknu, prostě desítky tisíc, jo, není to, že něco, takže to je úplně jako nepodstatný, jo. Ale asi bylo, jak říkáte, zadání to, že má udělat co nejvíc, aniže zase, když ti lidi to nechápou a on je takhle vystraší, tak kvůli podlaze, tak je to totální nesmysl. No. To prostě jako... To chápu. Jo, že jedna věc je norma a druhá věc je nějaký užívání toho, že se nám líbí všechno, cena super, poloha dobrá, vím, že do toho nebudu třeba 10 let investovat a mám tam o 2 mm, nebo i kdyby o 0,5 cm křivou podlahu, no tak to je jako to nejmenší. Mm. Teď se vrátím zase nějakému benefitu a to je to mé vlastní ochytření, takže ať už s váma nebo s kýmkoliv jiným chodím po té inspekci a stojím vám jako za zadkem a to můžu potvrdit. Koukám přes to rameno a mám spoustu hloupých otázek, na které dostávám nějaké odpovědi, tak za prvé je to nějaký microlearning, který mi jako vyhovuje, a za druhé, když tam přijde nějaký stavař na té druhé straně, nebo ten člověk tomu víc rozumí, tak jsme schopni se o tom jako pobavit a nejlepší jsou lidi, kteří právě přijdou, všechno pohání a řeknou, no jo, vy za to chcete 5, my vám za to dáme 3, protože tohle. No a vy jim pak jste schopni jako říct, jasně, tak tohle tady bude stát 50 tisíc, ne 400, jak jste řekl, tady tohle se spraví za pár tisíc korun, protože prostě to není tak, jak jako říkáte. A je to super za mě nástroj, který používám. Jo, to rozhodně, to, na to jsme také vlastně našli tím vývojem, že, je, že vy nastavíte cenu, zohledníte technický stav při té cenotvorbě a ve chvíli, kdy někdo chce slevu, tak řeknete, že všechno je zohledněné, vlastně je to popsané v technické inspekci a že žádná jako sleva není. Jo. Takže to, tohle rozhodně. A jak jste říkal, že se tím učíte, tak to přesně říkám jako těm makléřům, že každou tu inspekcí, proto i vznikla nějaká virtuální inspekce, že ten makléř, i když to spolu projdem přes ten videokol, tak se učí a ve chvíli, kdy třeba je začínající dostane, takhle udělá pár virtuálek za úplně jako v uvozovkách směšnou cenu porovnání, co je jako ta inspekce, tak se něco naučí a jde o to, aby se za ten rok, dva jako dostal nějakou standardní technickou věc, jenom aby věděl, že prostě, že tam 2 cm prasklina, takže to asi nebude úplně jako OK. A proto i jsem začal dělat školení na nemovitostech, kdy zaprvé tam jedou lidi, co tam chcou jet, jo, že většinou ti franchise, master franchise tím zaplatí třeba půlku, oni si doplatí půlku, ale je to o tom, že tam fakt jsou lidi, kteří to zajímá, ptají se. Jo. Není to takový to, že jsem dělal na začátku školení, nebo moje naivní představa, vždycky říkám byla, že tady proškolím všechny realitky a teď najednou všichni jako, no jasně, to dává smysl, přece budeme dělat inspekce, to je paráda, no tak to se nestalo. A ještě dlouho nestane. A, takže pak to bylo tak, že oni tam v tom ofisu seděli, jo, tam bylo 30 lidí. To vlastně třeba 80% jich to vůbec nezajímalo, že dělali jste tam nějakou svou práci nebo na telefonu. A vůbec neměli o to zájem, no. Takže to pak člověka ani nenaplňuje. A na té nemovitosti hlavně oni si to prakticky vyzkoušejí, naučí se pracovat s měřákem, s termokamerou, což už beru dneska jako, že by měl mít skoro každý makléř, protože mu to už na začátku zaprvé to vypadá, protože to tomu klientovi ukážete, že on má pocit, jako tady mám super barák, vy jenom dáte měřák na zeď a řeknete mu, no tady je to mokrý, ukážete mu na termokameře, že tady je to plný most a že to teda necháte zkontrolovat inspektorem, jo. Na to vám nemá moc jako co říct. Mm. To je jako super nástroj, to se snažím tam do nich nalít
a aby to mělo prostě... Tak upřímně, to já radši prodám vaši službu, než bych to je, termokameru. To je a, na každém, to spíš beru potom i, že je to jako dobrá věc, když to, že to nemusíte pokaždé používat. Ale jako víte a máte kam šáhnout, když to to a děláte si s tím zase. Jo, jako dovedu si představit situace, kdybych to použil, ale asi ze své praxe bych to přenechal. Jo, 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 je to už o, to, to, o tom systému. No, když jsme u toho systému, tak že sedíme tady v G8, což vlastně asi s nikým vůbec, tady od vás kanceláře, s někým jsem se bavil, to byl asi pan Belkredy, je to nějaký, jo, jo, to si nějak tak vybavu, jsem si díval na ty jména, ale jinak vlastně vůbec z G8, že G8 je i v Praze, ne? My jsme všude po republice. Jo, je to, je to ta stejná... To je takový, takový Remax v Remaxu. Jo, Remax v Remaxu, je to, je to klasicky jenom, jako, jo, jenom ten název. Hromada franchisantů se dala dokupy. Jo, a, jo, a založil a G8 a všichni jste pod tím jedním, protože to jsem vůbec úplně neskoumal, se přiznám. Vím, že jsou jako různý Remaxy, jako klasický. No a te, jak to teda spíš mě zajímá, jak to děláte tady? Trošku si přijím, že tam přihřát polívčičko. Co konkrétně? No, jako ty reality, jako tak Remax všichni znají určitě. A tak jako všechno je to o individuálním přístupu, takže znám makléře Remaxu, kteří prostě jsou začátečníci, kašlou na to, tak jako v jiných sítích a je tady spousta jako zase super lidí, od kterých se jako učíme, ale obecně se považuji za nějaké zdravé jádro toho Remaxu jako celkově, takže za mě je super, že s jakýmkoliv problémem vím, na koho se jako obrátit kdekoliv v republice a ten člověk mi jako pomůže. Takže je to zkušenosti, já nevím, s developerskými věcemi, tam jak se prodávají lesy, jak ocenit rybník nebo prostě jako cokoliv. Yeah. Až po to, že máte klienta, který něco potřebuje prodat v Plzni, v Chrudimi, tak prostě vím, koho jim doporučit, dám za něho ruku do ohně. A pak z toho samozřejmě taky nějaké všimné, takže to je taky jako super benefit. To je super. A tady vás docela jak málo, kancelář pěkná, nová. Takže budujete nějak ten tým, chcete být víc, nebo... Tak jako... A to každý franchisant chce, aby měl jako víc makléřů, ale zase nejdeme tou formou, kdy jako naberem každého a naslibujem, že za půl roku si vydělá svůj jako milion, takže ba naopak si myslím, že zdravě ty lidi odrazujem. Takže zájem nějaký je asi... A když nemají jako třeba dostatečný polštár na začátku nebo něco takového, tak tak jako mnohdy se to těm lidem i jako rozmluví. Ale nedělám tady HR, takže jo, je to spíš takový můj subjektivní názor. A jak to, to mě docela zaujalo, a jak to probíhá, kdybych jako sem přišel a řekl, hele, líbí se mi tady Remax, chci u vás pracovat. Tak budete mít několik kol s Mírou a ten vám všechno vysvětlí, co to obnáší a že to nebude tak růžové, jak si na začátku myslíte. Jo, a že jo, si třeba na první peníze šáhnete až po půl roce a tak dále a tak dále. Takže spíš ukazujem tu nelibou realitu, než aby jsme tady měli spoustu mladých, nutřených lidí a po roce tomu, co do ní vkládáte energii a čas, tak budou pryč. No. Takže nás je tady sice jako méně, ale zase jsme jako hodně stabilní tým prostě makléřů, co jsou tady jako leta letoucí. A to je za mě mnohem lepší, než tady mít jako spoustu nových kolegů a pamatovat si jména za dva měsíce tady nejsou. Rozhodně, proto se i na tu otázku ptám, protože zažil jsem jako x sítí a mám pocit, že to nabírají spíš hráběma, ale zase jako ta fluktuace je obrovská. No, jo, takže myslím si, že my se řadíme asi do té kategorie, že z 10, kdyby vzali jinde, tak to zmínil. Jo, jo. To je super, to se mi líbí, protože potom i ta úspěšnost samozřejmě je to, že ten potenciál, když v tom člověku vidíte a má ty jako zkušenosti nebo respektive předpoklady pro to, aby to zvládl. Jako jste mluvil o té kolegyni, tak cena mateřská je filozofka, no, má třeba to učit, tak to je super. Protože když poslouchá někdo začíná, dojde někam do sítě a mu řeknou paráda, tady se budeš školit, učit, což jako to je, jako, jak říkám, že to je super, jakože se naučíš být truhlářem, ale teď ještě potřebuješ to prodat, ty věci, co ses jako naučil a to už tam je moc jako neučí, což je to podnikání, že jo, jako... Je to řemeslo, to je pravda. Přesně, protože když mám nabraných 20 nemovitostí a prodám 3, tak asi je něco blbě, že jo. Jak říkal znovu Martin Románek, že tak když jich prodám 19, tak je to super.
v nějakém čase, takže... A každý Remax jako... Jako Remax je jako značka, ale každý kancelář prostě má jiné vedení, jiný management, jsou to typovění lidi, takže já už za ty roky dokážu otypovat, jaký typ lidí třeba jsou v různých kancelářích, protože ti majitelé jako přitahujou. To s tím naprosto souhlasím. Já to s tím se setkávám a už jsem si taky udělal takový úhel pohledu na tohle, že to tak fakt je, protože když ten master franchise je nějaký, tak přesně tam má dalších 30, 40, 50 nebo 10 stejných. Kteří budou jako hodně podobní. Hodně podobní typově. No. Potom no. Se to odvíjí od toho, jak ta kancelář funguje a všechny tyhle věci. No. Takže doporučuji vždycky i jako řešit jako konkurenční značky, ale i třeba v rámci Remaxu si zajít jako do víc. Uh-huh. A zjistíte, že to je jako úplně svět. Jo. No a jak byste to, že určitě nás poslouchají úplně začínající lidi, a což beru i tak, jako, že ta kultivace toho trhu by tady tím způsobem mohla nějak částečně proběhnout, že když byste teďka začínal, tak jak byste na to šel, jako samozřejmě, když ne dojít sem, že, protože tady jsem to zrovna, jako váš úhel pohledu se mi na to líbí asi zatím nejvíc, co jsem zažil, protože všude mi to přišlo takový, jakože naberem, vezmem každýho, kdo jako chce a zaškolíme ho a uvidíme, co z něho jako za půl roku vypadne, on si tady koupí nějaký, nebo koupí si někde jako nějaký, nějakou databázi a bude jako volat něco a buď to vyjde nebo ne. Tak hodně štěstí. No přesně, právě jako v téhle době, takže spíš jako pro někoho třeba, kdo o tom přemýšlí, tak co, jak byste to udělal dneska? No, já se na to nějaký spomněl toho, že jsem byl jako spolumajitelem těch tří franchise, takže mám na to jako jiný pohled a možná na těma věcmi jako víc hloubám. Jako ono je těžké jako někomu radit, co jako bude fungovat, protože my tady máme třeba typově jako 10 lidí a každému funguje úplně jako něco jiného. Takže jasně, já jsem technický typ, já budu prostě dělat ty weby, točit videa, starat se o databázi, mi to funguje. Jasně. A kolega zase jako nabere víc nemovitostí, že půjde do hospody a protože extrovert vedle salonu, tak, jako, tak si ten biznis jako ho najde. Jo? Takže jako nejde říct, co dělat. Každopádně jako klíčové je vydržet, učit se o zkušenějších a dělat jako ty áčkové aktivity a nezaprdět se někde u počítače s tím, že budete ladit, jestli tahle barva na vybě hezčí nebo tahle jako horší. Jasně, že ten terén bude zajímavější asi nebo důležitější, ale mě tam spíš v tom, což asi jsem chtěl, aby zaznělo, ono to jako zaznělo, že už si spíš i vybrat dobře to, kam jdete, jakože je to jedno, jako jaká barva, jestli je to Remax nebo cokoliv, ale že asi fakt, že když vám někde řeknou, že jasně, to bude super, všechno tohle se naučíš a pojede to boží, takže to asi úplně nebude ta... Ale může být. Jo, může, jako neříkám, ale že spíš, když ten člověk jako jde úplně z jiného oboru, nepodniká, byl v korporátu zaměstnaný a přijde do té sítě a teď to takhle dělá, protože setkám se i s těmahle jako lidma, kterým udělám jednu inspekci, oni jako v naději, že něco se stane, jo, ale mají to úplně blbě třeba nastavený jako úplně jako ten zbytek. Nejenom u té jedné nemovitosti, pak mají takhle 3-4 třeba nabraný a mají v tom x peněz a nefunguje to, protože to vůbec o tom nepřemýšlejí jako dohloubky. Mm-hmm. Vůbec třeba ani nemají předpoklady pro to být makléřem. No, to je tak to jsem spíš myslel jako z tohohle důvodu, jako že vůbec, aby si člověk rozmyslel, jako, jo, že protože když někam já přijdu, když si vzpomínu, jak jsem byl třeba po škole, že, tak člověk má zkušenosti nula skoro tady na tohle. Máte pocit, že se něco stane, že jo, teď tam přijdete, že nějaká autorita té jako firmy v uvozovkách, hezký kancly a řeknou vám něco, tak nemáte šanci na začátku jako moc odhalit, jestli... No to ne, no, to je takže to těžké. No, z tohohle pohledu spíš se mi líbí, že to děláte takhle, že jim fakt řeknete, že hele, to asi úplně nebude, tak jak já říkám těm lidem, tohle nekupujte, jo, a teď ty sítě jsou mocný, takže jak jsme se bavili o tom flipování, že jako ti lidi vidějí, jasně, tady nakoupím prostě a otočím to a za půl roku je ze mě milionář, tak to úplně asi... Bylo by to fajn. Kdyby to fungovalo, tak jsou všichni milionáři. Tak jsou všichni milionáři, jo. Takže... No a ještě se vrátím, než na to zapomenu. Povídejte. K tomu školení, protože dneska frčí mi přijde to na internetu, že čím větší model na videu jste, tím lepší jste makléř. A zapomíná se na to, že makléř má být jako obchodník, má být jako psycholog, mediátor, vyjednavač, potřebuje jako znát spoustu věcí,
Takže spíš bych se jako zaměřil na to, kde vás naučí to řemeslo, a ne to, jak pozvat na Instagram. Naprosto souhlasím. Jako za mě, protože já jsem nikdy jako předtím nepodnikal, jsem klasicky jsem šel tou stavařinou, takže jsem byl jako stavoš, že jo, a pak se to nějak k těm vadám dostalo. No a když jsem začal podnikat, že jo, tak člověk už má jenom jako se, že jo, nezná ten daňový systém, všechny ty věci, protože to jako v té době ho to vůbec nezajímá, že jo, takže to už beru, jako, že by se mělo učit úplně jako už pomalu na základce, aby ten člověk věděl, jako, jak funguje stát, že jo, tohle, a aby tam bylo ta, že jednou může jít podnikat. A za mě je to o tom, že ty lidi neumí hlavně podnikat, no, že je to jako, že si to nebo neumějí si představit, co to všechno obnáší, a jenom čekají, jestli to teda jako cinkne nebo to necinkne, a jestli to cinkne víc, než to, že je to něco stojí. Ale co já se, proto se vždycky, já vždycky to školím hrozně na dvě části, když neberu to na nemovitosti, ale když školím někde jako, nebo nějaký konference, tak se jim snažím vysvětlit, co je to být podnikatelem, jako, a jak to dělat, aby jako to cinklo víc, jo, a že to je přesně o tom, o té vytrvalosti, a že člověk musí vědět, jaký má náklady měsíční a jaký má, kolik chce vydělávat, jo, a tak dále a tak dále. A to už se ne všem chce dělat, protože když jste dobrý obchodník, tak nemusíte být ještě dobrý jako analytický typ, jo, nebo vás bavit tabulky, ale zase na to musíte někoho mít, jo, nebo, jo, ale když. Jo, a to je ten problém, proč těch hodně podnikatelů, nebo oni nejsou podnikatelé, ale proč těch makléřů za mě hodně skončí, protože třeba baví ty prohlídky, ale už je nebaví počítání tady toho, že? No, z hodnotností včera jsme se o tom bavili s mladší kolegyní a řešili jsme, jako, jaký vlastně člověk musí mít obrat, aby vůbec jako mohl jako fungovat. A samozřejmě někdo má hypotéku, někdo nemá, někdo má tři děti, někdo je sám, takže jako je to různé. Ale ve finále jsme došli k tomu, že když si vezmete roční obrat do kanceláře, tak v tom našem odměňovacím modelu, kde jsme, tak jako plus minus vám jako můžete počítat s tím, že vám zbude 30 až 40% z té částky, protože náklady sociální, zdravotní, tam právník, tam fotograf, tam benzín, tam nějaký svůj čas. Tam inspekce. No, takže není to úplně, úplně tak, že člověk vidí, jo, mám provizi 500 000 korun a že vám z toho vlastně všechno zbyde. Jasně, a pak je to o tom, že zase ten daňový systém podnikání, že něco, to taky ty lidi si neumějí moc, jako, jak to budu, že mám živnost dělat nějak, to řeším paušál, nepaušál. Jo, auto, nákladu, nevím, co je lepší udělat si SROčko, že to všechny tady ty věci, když nejsou na začátku, jako nevíte, tak to samozřejmě pak stojí více víc peněz. No a proto je dobré mít nějakého člověka, přesně, mentora, jo, nebo o tom kdo, může, kdo, no, nebo celý tým lidí, který se o nějako stará. Třeba, přesně, jak nás, no. To je skvělý, protože o tom i Martin vlastně doma nepovědí, že asi takhle dělá pár lidem, ale že ne všichni chcou a nejsou na to vhodní právě. Super, čas se nám pomalu navršil. Já vždycky na konci se ptám na takový jako moudro, nemusí být vůbec z reality, bude cokoliv klidně ze života, nebo jako co máte teďka na mysli, nebo co byste chtěl sdělit, tak aby to bylo jako přínosné pro ty posluchače, protože ten podcast já dělám hlavně proto, aby ty lidi, co to poslouchají, tak aby jim to něco přineslo, ať už těm kupujícím, prodávajícím, a hlavně těm makléřům, aby ten trh se nějak jako zkultivoval. A protože to mě nějak naplňuje, mám to daný v tom svém nastavení, že ta náprava je tam jako fajn, a že mě na té práci baví vlastně všechno, od cestování, focení lidí, vád a teda. Takže nějaký moudro, co byste předal do éteru, aby to obohatilo někoho, myslím si, že jsme jich tady řekli hodně. Tak nevím, jestli jako vypíchnu nějaké jedno moudro, ale... Klidně víc, to je úplně jedno. Čím se třeba já řídím, nebo vůbec jako moje filozofie toho vnitřního světa, a to ať jako se bavím o tom podnikání nebo nějaký soukromý život, tak ne, dobře, vztáhnu to k tomu podnikání. Já se pasuju do takového role pečovatele, jakože je to marketingový archetyp. Jasně. Kdy tak s těma lidma komunikuju, ať už po telefonu, e-mailama, newsletterama, informacema, které vytvářím, obsah a tak dále. Protože mi přijde, že to je jako nejblíž tomu, co by ten jako makléř měl dělat. A to znamená pečovat o ty lidi, tak aby v nich budoval důvěru, aby prostě pak v letech chodili ty doporučení a prostě si jako mazlit a hýčkat.
Takže když bych vzal nějaký příměr, přijde mi, že z dnešní školení vás učí být takový ten prostě neurochirurg, co přijde na ten sál, teď tam jde ta rocková hudba, on tam prostě udělá těch pár řezů a zase prostě odchází teda a ten zbytek týmu ho tam zase udělá. Tak já si právě myslím, že, nebo já se pasuju do role toho zbytka týmu, který prostě tam hojí ty rány a stará se o toho pacienta, mm-hmm, a funguje mi to lépe, než být roková hvězda ze skalpelem. Jo, je to pravda, že no, myslím si, že ta éra pomalu končí takových těch jako, když to řeknu, extravagantních makléřů, že tam mně pak přijde, že tam jde ani jako o... On to říkal, Miro Babka to říkal, dobře, že jsou obrázkový makléři. Jakože řešejí to, co je na internetu, jakože za obrázky. Věřím tomu, že jako nějací klienti si najdou. Jo, určitě, to, jo, jsou vždycky se přitáhnou, určitě. To ale pokud se bavíme o světě oboru a nějaké moudro, pokud budeme mít, tak tady tímhle asi budeme jako rychleji kultivovat ten trh, že se budeme více starat o ty klienty, ať už o ty prodávající nebo inspekci, zase zvedat k těm kupujícím. Což je další problém, s kterým se setkám, že hodně makléřů bere jako svýho klienta jenom toho prodávajícího, protože ten to platí a vlastně ten kupující ho moc jako nezajímá z toho pohledu jako té péče, když bych to takhle nazval, ale myslím si, že už se to mění a je to lepší a lepší. A prakticky jenom bych tomu doplnil, že ono, že člověk může pečovat i jako s tou manipulativní, jako když to řeknu, záměrem, že tam bude ten záměr, což z vás cítím, že je super záměr, jako aby to fungovalo a ti lidi byli spokojení, ať už prodávající nebo kupující. Takže žít, jako doplním jenom, že žít v pravdě jako vůči sobě i vůči těm ostatním lidem, aby tam byl ten ta etika prostě, že pořád ty lidi, když nemají, jako ti makléři třeba mají desítky tisíc těch nemovitostech, nemají na nájem, tak oni pak jsou schopni udělat cokoliv, jo, aby to prodali a pak to jsou zase moji klienti a to opakuju prakticky pořád dokola, takže ta pravda je někdy, respektive těžký si přiznat pravdu sám sobě, že třeba na to nemám nebo to jako neumím tu práci a změnit to, že to ego tam hodně jako vládne, no, s tím se setkávám taky často. Já mám naštěstí klidný spánek, protože nikomu jsem nikdy nic neudělal, ani nezatajil, nebo něco takového. Jo, to je super. Já musím jít v míru s vesmírem. Jo, já taky, to je hezký, vesmír to řídí. Super, moc děkuju za příjemný pokec, můžeme tam hodit marketingový okýnko nakonec. Takže když byste chtěli už začít s makléřinou třeba tady, tak je to... Sedíme v Remaxu G8 Reality, Moravské náměstí 13, mluvím si to dobře. Co se týče, jak jsme se bavili o tom prodeji toho systému, tak to třeba někdy vznikne, to už bude na vás, jako myslím toho, že by se někdo u vás objednal tady to na míru třeba, nebo o tom něco vzniklo. A přišlo mi to jako zajímavé, že by to mohlo pomoct hodně lidem. Jestli se chcete nějak něco... Máte nějaký blog zajímavý mimo, něco úplně klidně zmiňte, co by mohlo někoho ještě obohatit, nebo kde by se o vás třeba na LinkedInu, předpokládám, že jste na všech sítích. Asi se můžete všude různě mě nějak hledat, podívat se na to, takže, jak to dělám, a když vás to zajímá, tak klidně napište, zavolejte. Jo, super. Dáme sypaný čaj nebo kafe. Jo, sypaný čaj je dobrý, měl jsem, můžu potvrdit. A mě samozřejmě znáte, takže určitě odebírejte podcast Doktor nemovitostí, když bude kdokoliv z okolí cokoliv řešit nemovitost, tak určitě se to nechce zkontrolovat, ať už ode mě nebo od někoho jiného. A dre.eu.cz, problémy s vlhkostí.cz, technické inspekce.cz, takže budeme doufat, že ten trh bude lepší a lepší. Tak jo, tak na mě. Díky, mějte se, čau.